styl, výjimečnost, dokonalost. To je motem druhého ročníku soutěže Mrs. Models 2015. Milé dámy, máte chuť si ještě něco dokázat? Tak přijďte na jeden z našich castingů, které se konají v Brně, v Ostravě, v Českých Budějovicích, v Bratislavě a Praze. Jedinou podmínkou je mít alespoň 35 let. Více informací se dozvíte na mrsmodels.cz a probuďte v sobě výjimečnou osobnost.